Město Matsumoto leží v prefektuře Nagano asi hodinku vlakem od města Nagano. Do Matsumota jsme jeli hlavně kvůli jeho hradu, který je jedním z nejkrásnějších japonských hradů a jako jeden z mála přežil i feudální války, díky čemuž patří mezi 5 hradů označovaných jako národní poklady Japonska. Hrad se začal stavět v roce 1504 a až do roku 1868 byl obývaný. Jaký to je? Tohle je saké bír, nebo saké IPA, myslím. Je to nejlepší. Je to takový sladký, trošku. No a hlavně tam není cítit ten chlast. Tak to mně přijde, že hodně. Nějaký cesta nahoru Nishiho Taka Dake. To bude další 3000 tady. Ale to zajímavá cesta. A můžeme tu potkat medvědy. Ale je to jako vzácný, ale i tak tu mají všichni rolníčky proti medvědům, aby tě nenapadlo. Proto je to možná vzácný. Ale můžu tě to napadnout. A už jsme na konci. Celkově nám to trvalo 3 hodiny 36, no ještě tak 5 minut. Takže necelý 4 hoďky. Krása. A přímo u mostu Kappa, který je tady hlavní, tak si můžete dát místní pivko. Denis si dal
kamikoči, draft tripu. A vedle ve stánku jsem si koupila menchikatsu, minced meat, prostě takový karmanátek z mletýho masa smažený, břízkovej. A Denny má pork je vepřovej ban, takový vepřovej knedlík. Třeba 10 000. Ale je vynikající, ten už jsem měla.